příjemný podvečer z Kodaně, kde český tým po zápase se Slovenskem pokračuje. V cestě mistrovství světa dneska nás čeká silné Švédsko, se kterým jsme ve skutečnosti prohráli. Uvidíme, jak nám to vyjde teď. Brankáři jsou jasný, na švédské straně Magnus Helberg, v české brance David Rittich. Utkání bylo zahájeno. Uvidíme, jak se Češi popasují se silným kádrem Švéda. Švédska. Krejčí. Nečas! A Helberg přerušuje hru. Tak to byl první nápor českého týmu. Krejčí naháže jako touč, Palát nedokázal dorazit do odkryté sítě. To je škoda. A skvělé Rittich. Důležitý zákrok. Edmandikon přečetl tu žabičku. Palát. Pastrňák. Vrací Palátovi, ten neprostřelil Helberga. Ještě Pastrňákova střela. Že jsou stále na kotouči. Landeskuk už otáčí hru. A Švédsko vede 1-0. William Karlsson. Rozstřeluje Davida Ritticha. Bohužel prohráváme 1-0. Nečas. Kotouč mu utíká. A zakázané volnění Švédu. Vrací hru zpátky před Magnuse Helberga. A Helberg jen tak, že vytěsnil tuhle střelu nad bránu. Schönqvist. Klingberg. Už hraje Sobotka. Frolík. Frolíková zadovka nebyla vůbec přesná. Ale Karlsson nehrozil nějak víc českou bránu. Sobotka. Teď měli Švédi štěstí. Rolík. Ale Češi se srazili a tvořit můžou Švédi. Toto už za českou bránou. Tam bude první rozstříval. Hanzal, jeho backhand, ještě Zacha. Ještě vrací Hanzalovi. Toto už je mimo švédskou branku. A navíc faul. No. To mě teda zajímalo. Jo, tak tady Jaškin podrazil švédského obránce, takže Švédsko si zahraje první přesilovku. A bohužel Švédi využívají Niklas Bäckström 2-0. To byla bleskově využitá přesilovka.
Tak, pro Česko nezačíná to utkání vůbec dobře. Dohráváme už o dvě branky. Jandr nahodil kotou za českou bránu. A teď Rytich. Ten kotouč našel Pastrňák. Přihrával na Nečase, ale ten netrefil kotouč, to byla škoda. S tímhle by těžko. Helberg něco dělal. Výborně Hertl zblokoval střelu a pak nepřesně přihrál. Že Švédsko stále na kotouči. A tento gól nebude platit. To je hlavní rozhodčí. Kvůli kontaktu s brankářem. Tak uvidíme. Co ještě poradí do rozhodčí. A gol není uznán. Naštěstí pro Česko. Pokračujeme dále za stavu 2-0 pro Švédsko. Sedin trefuje Rytycha. Jaškin. Ale Jaškina obral kotou švédského obránce. Ruta sbírá kotou za vlastní bránou. Zacha. Zacha prostřel Helberga, ale nedošly hlasivky. Ještě Voráček to zkouší. Voráček, Helberg chytá. Tak 6 vteřin do konce. První třetiny. Tyčka a je to gól! Radek Faxa snižuje na 2-1. Tak to bylo blesku rychle. Tohle je důležitý gol do kabin. Kontaktní gol na 2-1. Skvělá práce Faxi. Škoda, že už ten první gol tam nespadl. Trefili jsme tyč. Ale Faxa pak ze vzduchu baseballově snižuje na 2-1. Takže po 20 minutách prohráváme se Švédskem 2-1. Což není vůbec špatné. Tím rozdílivý gol padlo v přesilovce Švédska. Což znamená jediné, nesmíme se nechávat vylučovat. Voráček. Krejčí. Voráček. A Helberg. Karlsson, sražená střela. A Rytich vyráží střelu Hedmana. Výborně česká obrana, Voráček. Už na ledě hodně dlouho potřeboval vystřídat, anebo také na gol! Jakub Voráček schoval svoji střelu za obránce. Je to 2-2.
Nádherně trefené pod Vigo. Tak to byla skvělá odpověď na švédský úvodní tlak ve druhé třetině. Česko vyrovnává. Ale potom chybuje a skvěle Rittich teď zachránil. Chybnou rozehrávku své obrany. Výborně Polák. A Helberg přerušuje hru raději. Alexander Steen. Zibanejad. Steen. Ještě Steen z otočky. Výborný Rittich. Nečas. Našel Hertla, ten přihrával zpátky na brankoviště, ale tam bylo moc švédských drezů. Prosím, ale teď neměl komu, vzal to na sebe a dává gól! Rosíval celou dobu čekal, komu by mohl přihrát. Nakonec to vzal na sebe, vystřelil a trefuje přesně. A zálnější tyč pod Víko Helbergovy brány. Česko vede. Tady v Kodani nad Švédskem 3-2. Frolík. Frolík minul. Švédskou bránu a teď pozor do obrany. Eriksson. Zetterberg a skvěle. Se vrátil Vladimír Sobotka. Zetterberg. Kotoučeš na švédskou bránou. Eriksson. Výborně Voráček. Sedin. Ale Voráček to zvládl do obrany. Palát. Kudas. Kudas tyčka. Pomohla Švédům teď. Postřelil Radka Gudase. Teď opět Švédi v útočném pásmu. A Rittich přerušuje hru. Vynikající zákrok českého brankáře. Ještě jednou ta střela Gudase. To je škoda. Palát. Našel Poláka, Voráček, ne. Hertl. Hertl z otočky. Ještě Voráček. A teď už Arvidsson. Arvidsson jde sám proti Rittichovi. Skvěle David Rittich. Hertl. Tvrdě narazil. Nečas. Polák. Hertl. Hertl se proháčkoval švédskou obranou 4-2.
Tomáš Hertl! Mezi dva švédské hráče si naplánoval svoji trasu ke gólu a... Vedeme 4-2. Faxa teď vykoupal celou obranu Švédska, ale Hellberg na poslední chvíli lapačku zasáhl. To byla další nádherná individuální akce. Sobotka drží kotouč. Tyčka! Další tyčka zastavila tento projektil od modré čáry. Ještě jednou šance Faxy. Tak to byla škoda. Hellberg špičkou lapačky. Tentokrát si Švédi dali pozor na ten poslední kotouč. Ve druhé třetině Češi vedou po 40 minutách na švédském 4-2. Třemi góly ve druhé třetině otočili zápas a nyní jsou blíže vítězství. Poslední 20 minut zbývá z tohoto utkání. Backstrem. A Rittich, výborně. Gudas, Palát. A Hellberg. Šustrovo nahození, to už sbírají Švédové. Rittich pomáhá s rozehrávkou, ale Krejčí to pak schytal přímo někam do těla, ale pokračuje dál. To je důležité, Voráček. Jakub Voráček. Hellberg úspěšný. Gudas. Vytáhl se kotouč na střed. Opět Radko Gudas. A opět Hellberg. Landeskuk. Rittich připraven. Brně Palát. Hedmana zná ze svého týmu Stampy. Hertl. Gudas. Ještě Nečas. Nečas. A Hellberg. Pastrňák. Rittich vyráží střelu od Stýna. Gudas. Hertl. Tady je volný Nečas. Zkoušel to na tu bližší tyčku. Ale Hellberg to čekal. Ziba Nežad. Ale mimo. Ale Švédsko stále drží kotouč. Až teď ne. Výborná česká obrana. Hertl. Ale rychle přišel kotouč a tady opět Zibanežad s dalším útokem.
Lindholm. Lefboom. Ale Češi opět odolali. Zacha. Frolík. Rozsýval v backend. Helberg kryje. Si ho ještě rozehrát. A skvělý zákrok Rytycha lapačkou. 7 minut do konce třetí třetiny. Česko vede o 2 branky. Michálek. Měškin sklepl Hanzalovi. Zacha. To už mu utekl. Ale Zacha ho zpátky vybojoval. Jenže pouze na chvíli už. Švédi. Při dalším náporu Lindholm. Toč ve středním pásmu, to je dobrý. Landesku. Rytych vyráží ramenem. Zacha. Hanzelův backhand, Zacha! Nestihl dorazit. Schönquist. A výborně Zacha. Jaškin. Teďkon Švédi drží kotouč. Snaží se vytvořit nějaký klápor a bohužel přichází podražení. 2 minuty do konce. A David Pastrňák putuje na trestnou lavici. To bude ještě zajímavý závěr utkání. Češi ve 4. 2 minuty do konce. Výborně, výborně. Pokud se chcete dostat gól a když jo, tak čím díl, tím líp. Tak teď to Polák moc neulehčil Rytychovi. Švédi v 6. Švédsko to zkouší v 6 bruslařích. Zetterberg, Arvidsson, Rytych zatím drží a znovu Rytych. To je ohromný tlak Švédů. Ale Zacha dostal to do středního pásma. Nylander. Nylander byl podražen. Švédsko si zahraje 6-3. Přesilovka 6-3 pro Švédsko. Teď je čas si vzít oddechový čas. Švédové měli ohromný tlak. Karlsson, jeho střela, Rytych. A Gudas vyhazuje. To už by mělo být dobré. Českou poráží. Švédský výběr tady na mistrovství světa. Skvělý zápas Davida Rytycha. Ještě přichází gol. Tady dává William Karlsson. Jeho druhý dnešní gol. Ale za vteřinu toho Švédi už moc nestihnou. Takže Česko poráží Švédy 4-3. Já se tímto s vámi loučím z tohoto videa, pokud se vám to líbilo, tak budete to provědět palcem nahoru, pustíme mě komentářem a doufám, že se uvidíme u dalšího pokračování našeho mistrovství světa.
Dneska jsme bojovným výkonem předčili Švédy.